Ahoj, pokud se ti moje tvorba líbí, budu moc rád, když mě tady dole vpravo podpoříš tím, že si mě tam napíšeš a budeš pod mým kódem utrácet V-Bucksy. Díky tomu taky jako jediný československý tvůrce můžu vytvářet 2 videa denně z Fortniteu. Moc si toho vážím, že mě tam máte napsanýho a užijte si videjko. Jak se cítíš? Kamo, jako... Hrál jsem kreativ jenom. Dneska jsem ještě nehrál hru. You serious? Ty jsi hrál hry? No. Já jenom ten kreativ jste pomohl, tak... My to nepotřebujeme, my se nepotřebujeme rozehrávat. Jenom kreativy. My nepotřebujeme hrát před turnajem důležitým. Vidím kouli jednu. Jenom jednu? Tak já jdu dolů. Nevím, možná víc, já nevím. Dvě určitě. Tak to já jdu dolů, já stejně jsem tam pozdě. Mám kouli. OK, já jdu do baráku. Hodně lidí nahoře, se tam budu zabíjet. A few moments later. Vstávaj? Nic. Tady nahoře jsou. Nic. Jdeš se nám. Tak pojď. Tamhle. Jeden hit stačí jim dát. Maj, ode mě taky. Další. Dobrý. No ještě, musíme radši. Ještě, OK. Není umřeli, jsem umřel. Pojď jinam, koukat. Jeden bylo. Hitmark. 72 hlava. Nice. Tady jsem tady. To je hrozný, ty tady to. Stop. Já nemám náboje, jo? Mám 30 nábojů. Tady, pojď. To jsem keďka střílejíš, tak. Záda. Kule. Ty vole! Tak to jsem mrtvej asi. Dobrý, tady jsou koule. Já si dám hned campfire, jo? Máš nějaký healy? Minička, chceš hodit? Tak, jo, hoď mi. Musíme jít dole. To stíhám, ale. To stíhám, musíme... si dát. Hrozně málo má tady. Minus. Pojď, musím mluvovat, pojď tady se mnou. Jo, jdu. Dobrý, teď jsem dal hodně damage, takže... Jo, nemáme už vůbec storm search. Ke mně? Do. Dobrý. Pozor, hodně sprayujou. Jo. Ty vole, zničili mi kouly. Pojď ke mně. Ty jsi riftnul? Ne, teď. Dobrý, pojedu. Kamu, já jí dal jenom za 38 z 1 metru, by the way. To je high ground. Můžeme vzít high ground někde. Nahoře vidíš tady to? Jo. To nemáme high ground. Odkrým to. Tady je lidi. Kámo, to se seká. Jo, ne. Strašně se to seká. Stěle. Tady máš shieldy. Já stavím, jo? Jo. Vola. Minus? Dobí, mrtvá. Ona nad náma. Jo, ty jsou nad náma. Už nemám moc matroše, hele. Já mám raketu, pojď já stavím.
tady... Nad náma. Pozor nad náma. Nemám podle něma troš. Kámo, já mám 30 FPS, vole! Tady, zpět upřič. Moc to bude sama troš. Oni už podnikdo i v kouli. Promiň. Jeden sam. U nás, nahoře. Po tebu jeden. Domentos. Kámo, já mám 30 FPS. 9 vod je dobrý, hele, to je hodně dobrý, 9 vod. Kámo, ale já mám kompas za 70 litrů a mám 30 FPS v konečné zóně. No, normálně já jsem stavěl, kdyby hrál ty. Kámo, Tetris, prostě jo! A 9 vod je hodně dobrý. 3 koule jsou tam. 3? A jo. 4? Tak super, všichni máme. Ne, já nemám. Ty vole, tak vem to. Jo, mám kill. Ty vole, dobře. jsem mu dával za 9 SMGčka, ne? Zabil jsem ho. Další hitmark jenom. On je sám? Jo, je sám, kámo. Co bych na něj vyskočil? Další hit 27. Má modrý? Jo, je modrý. Ty vole, minus 90. Já za tebou. A nechoď sám. Jsem nahoru. Kámo, mě odjela koule do zóny! Tak vem jí. Nemůžu, ta je úplně. Nechápu. Ne, budem se muset zašít tady u toho. Tak ke mně pojď. Tři po něm. Já nemám moc nábojů, ale. Já už mám 18 jenom. No, je 80, ale... Metro bych vzal. Jo. Je. Jdeme to, tam rovnou. Jdem tam. Aha, tak tady máš. Kde jsi čok? Na NVčku běžím. Jo, viděl jsem ho. Sám. Má 60 do bílej. Nice. On mě ještě trefil, kámo. Ty vole. On měl snipu. Jsou lidi, jo? Pozor. Pozor, je tady. Co v ní. Jsem nahoře. Jo, ti spamujou. Pojď dál od nich, tam no. Já jsem. Já to ani neslyšel. Pojď tam, mám... Ne. Už jsem tady zrovna, jsem tady přesun. Nemáš shieldy. Oh, sorry. Musíme jít, pojď sem. On je nad náma. Tak nechcem to rift. Pojď tudy. Ne. Můžu? No. Dávám. Tady. Jsem mrtvej. Mám 15. Tam to nešlo dát, protože... Jsem mrtvej. Sorry, jsme měli riftnout, kámo, možná. Toto rift je OP, potom máš. Já bych to dal dřív, jenže tam bylo to dřevěno, to než... Já to viděl. Uhrát to na to 15. 30 FPS, by the way. Já 40. Nemám na 40. Já mám 40, kámo. Na tu budku, hned stavět. Dva koule. Seš jeden, dobrý. Kurňa. Chtěl ten rift. Já jsem to viděl, no. Na tebou není to tvoje. Zadělej se, hraj na umístění. Ale seš pod tím. Stal srč. Nice, 3 body.
I za bezona, i za bezona. Na, někdy ji vyžral. Ne, škoda. Tyjo, já nemůžu ani aimit na tenhle. Kámo, já mám 40 FPS, jak stejně jak ty. Já normálně hejbnu mi ještě, mě to přejede o kus, prostě to nejde plynule. To je hrozný. 5 bodů z téhle hry, to dá. 3 koule. 3, A jdu pro zbraň? Jo, je tady jedna volna, je tady jedna volna, čem jí zabiješ? Yeah! Tebe dvou, tamhle na hoverboardu jdou. To pak po mě střílí. Jim to vrátíme, já si to uklidím. Jsou blázni. Ty vole, oni mají... Musím si dát velký shield. Aha. Už to máme napojený. Healuju. To nás pak jde vyfajtit. Jo. Uteď z kouny. To lejte ten jeden, to znej. Knock. Nemá shieldy, nemá shieldy. Ty vole, tady je další tým! Zap toho noklýho! Zap toho noklýho, ať máme bot. Já bych chtěl. Oni ho zvedli už. Ty vole, oni to rifli, pojď pro mě, pojď pro mě, pojď po mě! Strouku, pojď, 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 máš 36! Rychle, pojď mě zachránit, oni to všichni rifli. Jo. To já můžu na zónu. Ty vole, já mám bandáže, já mám bandáže. Pojď, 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 pojď. 8. Já ti hodím 5 bandáží. Jo, hned. Nechám počítat fightit oni. Já jsem ani po ní nestříl první. Dolů, já jsem dole. Jo, protože oni měli skaru, takže a měli hit. Jakmile začneš někoho hitovat. Počkej, tam byla lepší koule, vem si tu lepší. Jako použil jsem hrozně matrak. Kámo, no já taky, já mám 440 a 250. Nemám já, žádný 440. Do prd***e! Ze zhora. Ze spoda. Zkus mě ne. Už ho nemá. Ne. Tak kámo, oni mi dali přes mini mezeru. Jdou nebo ne? Nejdou. Tady už jo, no. Ty vole. Co, řekni mi. Po nás šli všichni, po nás šli úplně všichni. A ty první idioti nás prostě musí. Bez musí. Říkaj, že jsem mu nemohl dorazit, no. To je škoda, ty vole. Aspoň bot tam by byl.